Zdar lidi, tady Pumpiš a dnes si to řekneme, jak to bude dál se Zitou. Podle unikových fotek by měla Zita nastoupit zase na záchranku jako šéfová. Zkrátka na Zitu toho bude hodně. Myslím si, že Petr zůstane doma s Verunkou, protože po té autonehodě ho Zita jako šéfová prostě nepustí do práce. Takže si vymění role. Docela by mě zajímalo, jestli teda dostaneme víc tě se záchrankou. Docela mi to v ordinaci už nějakou dobu chybí a byl bych rád, kdyby jsme zase dostali dost takových akčních scén. Jsem dost zvědav, jak se to ještě vyvrbí, takže zatím zdar u dalšího videa.